ještě jsem koupil. Mám to načte. Tak, ještě se trošku slumíme zvuky. Zvuk. Tak, přijmout. Jdeme do hry, takže je. Tak, takže načíst profil, hlase verdem. Jinak jsou to auta, že tam vlastně můžeš jako jezdit v autě, v všech možných autech, ale jako nejsou tam třeba sanitka, tak to tam jako není, jsou tam prostě, je tam třeba i limuzína a tak. Tak, tak. Tak. New York in 78 was the coolest place on the planet. Everyone was either finding themselves, having a party. Tak. Tu přeskočíme. Drop me in Harlem. No, a teď tady jako jedu, chlapče, že jo? Vlastně oni jako poměru policajti. Víte, tady jsou policajti, které musím ujet. Ale já se s tím opravdu zahrávat, takže... tak já za nima jedu. Tak, teď jsem to přel. Kde jsou policajti? Pocám, policajta, já tě přejdu. Tak, chtěl jsem policajta a přejdu já. Vidíte, je tady třeba i autobus a tak. Tady máte nahoře 93 srdíček, jak tam vidíte. Tak, zabil jsem pohodej. No a sledují tě policajti. Hm, to taky vidím. Ježiště. Polivá. Musím polivá, to na mě polivá. Zdáváme, co? To mě nemáte. No, I mean, Můžu přejít. Tak já ho ještě jednou přejdu. Tak. Tak, teď jsem ještě posouta. Podám takhle. Protože já si zapadu zbraň. No a jdu ho zabít. Mám pistol. Tak teď si vám máme nějaký auto. Tak teď si vám... Co mám nějaký pěkný. Tak to ne. Taky ne, já jsem mám motorku, vážně. Tak, já jsem mám motorku, takže. Přijďte, já ho tady si vstavím. Ale to jsem myslel. Ne, on zdrhá. To je jedno. Zdrhá, no tak už je mrtvý. Tak jdeme na motorku, Ečkem. Jdem. To je, a tam je nějaký. Au. Ten. A vidíte, já můžu střelit v motorce. Že bych dneska měl natočit Bed Wars, ale bude to s jiným kamošem než se Seven Foxem, protože Seven Fox je na chatě. Takže, ale jinak zase jako zítra už budu videa s ním. Ale až někdy k večeru, teda no, vlastně, počkej, co je zítra? Zítra je úterý, no, takže ještě zítra, no. Jo, tak, tady toho. Začíme tak. Tak. Tak já si jdu nějaký auto. Ok, tak. Může ta motorka jít do něčeho na vůra, že si to bude strašně jich skřívá. Já nechci chcípnout. Ne, ono mi to ujede, ten. Přišel. Čekaj. To jak tam to auto, to je pěkný. Ale ono je tam semafor, takže já to stěžnu, vážně, tak. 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 Pěkně. Tak si máme to má to vlastně hodně Ečkem. Co? A jdeme. Haha, lidi, koukejte, ale tady všichni se. A teď tady toho jeepa si vememe, tak.
Ať toho tady toho Já žeši mi mě přejel. Já mám 14 strků, to je fakt účastný. No daj jedno. Ono ty tady chcípneš, tak zase můžeš hned hrát znova, takže mě to jedno. Ještě dneska vyjde, ale možná může, ale ještě nevím. Policajti, to je úžasné. Čím já vykouknu z auta? Co ne? Kde jste policajti? Já se vás najdu. Kulišáku? Kulišáku? Se nemáš splňovat žádný úkoly, takže já tady jen tak si jezdím. Hele, co to za hvězdu? Hele, tohle se mám sebrat, co? No já i tím mě seberu, nikdo to nedělá. Už ještě ne. Já mám jeden život, vážení přátelé. To musím si dávat pozor, že tady do ničeho nenamourám, takže mám jeden život. Hele, až mi ten jeden život ještě vydrží, že já si chci pro tu hvězdu. Ježiše, koukejte, ale děti, co mám spát ty vody. Hor? Já. A takhle se tady krásně natočíme, tak. A tak, takhle. Tyhle, co v tom mám byl. Tak. Jedem. A bum. Hele, koukejte lidi, jak jsem tam to napral. Ježiš, hele, já ještě žiju. Hele, pohodové. Chci počít, hele. To mě mě hned zabijete. Co si to sebe myslíš? Co si to myslíš? Co si to myslíš? Že to tím to zase bouchne. To tam jsem. Hele, jednoho jsem se střelil, dobře já. Hele, už si z toho čoudí, už si z toho čoudí. No, z toho vystoupil, aha. Aha. Já mám jeden život, ale to se mi drží. Aha. To... Jo. To skořilo. Jo. Jeden byl dáme tady. A jedu. Yeah. Yeah. Já musím to nabourat, takže jsem umřel. Zkusit znovu. Tak. Tak. Drop me in Harlem. Tak, a jedem. Přestřelím motorku. Hey. Tak. A já jdu tady mo. Typo, kůzle. Jdu zabít kůzle. Tak. Hele,
Jones é meu herói. Os cristais estão Tak jdeme znovu hrát. Ještě budu točit 15 minut. Tak a ran. Přitáhá, já jsem měl nějaký lepší auto. Ježiši, on jedu za mnou. Aha, nebo jsem nevěděl. Lidičky, lidičky, lidičky. No co ne? Hajdele. Tak čo? Čo? Já. Tak já to do tebe mám, hajka. No máš, já to mám do toho auta. Ježiši, on si mě zase objel. Tak si to na mě prvně, akorát si rozbije světlo. Ježiši, tam už je zase na maděru. No policajní, ale to strašně málo vydrží to. Tam už je zase na maděru úplně. Hop. Ty si jich nezažil. Já jim ujedu a budu jim pokud dále. Já už nevědět, co kde jsem, co? Že to jsou lame. Pomeň za mnou jméno, samozřejmě. Man, I love the spring. Yet winters are cold here, huh? You shut up and drive! Ty tady? Tak? Jdem? Jdem. Motorka. Ak? Já vyjdu na nějakého toho. Tak. Najdu nějaký lepší auto. Boxu. Tak co, dáme si to, jo. Hop. Když jdeme na auto, tak dáme to si vem. Tak. Tady byl jeden kámoš, ale není to vidět, že
GTA. GTA, você ora pichu, bem era o que ela lá. Já tady je to jsou krásný, ale tady si si mám, to červený, to je takový moderný, ještě se mi zdá. Ak. Tak. Teda moderně to mám to teda. A zde tady smekneme něco. Tady smek motorku. Já už jsem myslel, že jsem tam... Že jsem to nenaboural, dobře rád, jo, teď si docela vedu. Protože já moc jako nějaký řidič ve hrách nejsem, no tak docela jsem teďka dobrý, protože já jsem to málo ještě, když jsem to teďka za sebou jsem to docela hodně dlouho nenaboural, což je na mě docela dobrý. Teda jako nepočítám tyhle slampy, to jinak teda slampy, lampy. To jako nepočítám, že to nic není, ale auto, to jsem ještě nebude docela dlouho. Tady je nějaký kopec, tak jdeme na něj. Já jsem mám autobus. Ježiši, to je taky, já ho chtěl stopnout, aby jako takhle přede mě, aby zastavil a to je taky dílo tohle. Ho, ten řidič umřel, hustý, co to je. Ten řidič umřel, vážení přátelé. Hustý, ten řidič fakt jako nějak spí, nebo co dělá. Tak já tady s tím autem vyjedu, abych mu... Co to je? On fakt tam nějak usnul, nebo co? Nebo on vomzal, nebo něco tak? Tak jdeme na toho, co najde. No, co se najde? To najde do toho, aha. Já jsem tam nějaký jiný, no. Já si vemu, třeba tenhle taxík, tak já si vemu tamhle ten Ježiše, já bych myslel, že mě má je přejel. A lidi, jde zále, tam můžu tady naci. A já máme si Ečko, vystrčíme ho. A. Tak, už ho ještě za to přejedeme. Hajzla. kde? Jdu na někomu tak, to je jedno. Tak jdeme v taxíkové. Hele, hvězda! Já si jdu vzít hvězdu. Tady tudy, tak? Yeah. Tady tudy se vám hvězdu nějak. Tady odsud nějak si musím také nadět. Tak. Ještě u něj, to je auto. Jedu pro hvězdu, jedu. A stejně ji nemám. Já už jsem to zase nabouval. To znamená další hvězda. Vážený. Ježiši, to bude taky blbý auto, nebože. Rozjedu se a opět, ježiši, ne. To je fakt úžasné. Ne, Ečko, rychle, Ečko, pojď, musíme mít to auto, tak jedu. Vidím policii. Jo, to tak vypadá. Ty kráso. To nádhá, že si. Já jdu najít se jiný bod, tak jo, teď mě normálně to půjde stýl. Já. A už nemám okno. To bylo stýl. Auto, pojď se mi. Já. Ježiště. Já už jsem na Maděru, vážení přátelé. Mě už to nejede. Ježiši, mě už to nejede. Mě už to jede samo. Ježiši. Co to bylo? Něco přejelo? Nebo... Něco mě zabilo v každém pádě. Spustit znovu. Tak. Drop me in Harlem. Co se myslíte, na mě nemáte? Oh.
precisamente proverà che perdo più. Francia. You like this part of the city? Poi assolutamente proverà. Non so se si dice un po' di ragnetti. Io ci sono cresta. Non c'è. Fuck. Fuck. Man, I love the spring. That winters are cold here, huh? How long you been in town? Will you shut up and drive? Sú to já, on tam někdo vedle mě sedí. Já ho zabiju. Co tam děláš? Já ho zabiju. Co si ze mě dáš srandu, ne? Co si ze mě dáš srandu? Co si ze mě dáš srandu? No, už je venku. Co si ze mě dáš srandu? No, já tě přejem, ty. Hajzo. Co? Co tady dělám? Já. Tady si mi to vlastně. Kedám. Kedám. Ježiši. To to napovedlo. Hop. Ježiši, já mám si sebe motor úplně na stráč. Hustý. Hustý, já ještě nemám vůbec do auta, to je hustý. Ty kráso. Už se stalo. Ježiši, za mě zmizla autíčka a už se čoví. Co, jako tady má autíčko? Ježiši. To je strašný. Já. Co se je? Ještě mě natáčet dvě minuty. Hop. Dum, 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 dum
Už ne, já auto. Přesto je auto. No, takže už to končíme. Takže jestli se vám video líbilo, tak si zapomeňte dát like, koment, odběr na náš kanál. A my se s váma loučíme, teda a já se s váma loučím a čau!